Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru s Ivonou Antalí. Ahoj, Antalí. Ahoj, zdravím tě i diváky. Přeji krásný den. Ty jsi především úžasná bytost, krásná bytost. A diváci tě můžou znát i z tvých vedených meditací, které jsme i na cestách umisťovali. A taky jsi napsala knihu. Putování časoprostorem, pamatuju si ano, to správně? Ano, ano, ukážu, mám ji tady. Ukáž. Já jsem na to konečně totiž měla čas. Já jsem tu knihu psala od roku 2005. Tak dlouho ta kniha vznikala. Já jsem si zapisovala tenkrát prostě do deníčku, co se mi dělo. A mně se toho tenkrát dělo hodně, protože mě v roce 2005 umřela maminka a mně se prostě z ničeho nic otevřely tady ty různé světy. A najednou jsem začala vnímat, že prostě není jenom ta hmota, že je tady toho víc. A nějak se mi to všechno začalo spojovat a já jsem si to prostě zapisovala do deníčku. Zapisovala jsem si tam různé poznámky, co se mi děje, co vidím, co ke mně přichází. Pak už jsem těch deníků měla snad 5 nebo 10 napsaných. Tak jsem si říkala, ty brdě, z toho by byla jako dobrá kniha. Protože mě tenkrát v tu dobu knihy hodně pomáhaly. Protože když to tak vezmeš, nevím, jestli si ještě vzpomeneš, tak v roce 2005 v podstatě jako skoro nic nebylo. To nebylo žádné prostě, já nevím ani odkdy jsou cesty k sobě, ale nebylo nějak prostě hodně nějakých vysílání nebo nějakých knih. A teď, když se ti něco dělo, já jsem byla úplně nepolíbená do té doby, takže já jsem vůbec nevěděla, že je nějaká aura čakry. A teď najednou jsem si třeba našla, jako, nebo jsem zjistila, že někde mi nějaké, jo, že asi mám nějaké čakry. A snažila jsem se to dohledat. A tenkrát, když jsem to v tom 2005 roku někde hledala, tak mi všude vycházelo, nebo tenkrát se psalo 7 čaker. A já jsem si říkala, jak 7, však já jich prostě vnímám daleko víc. Teď se prostě na různých místech v těle, nad hlavou, pod tělem. A až já nevím, možná za 5 let nebo kolik, pak už někdo mluvil o nějakých 12, 13 a tak dále. Takže kolikrát jsem fakt jako zírala, co kde jak, ale když jsem začínala vidět třeba, já jsem se o to nikdy nějak extra nezajímala, ale začala jsem najednou vidět, vnímat střípky prostě mojich životů z Atlantidy, z Egypta hodně ze začátku. Hlavně to odstartovala kniha, kterou asi většina diváků četla, Zasvěcení, kde už si ani nepamatuju, o čem ta kniha byla, protože já jsem fakt četla v roce 2005, ještě prostě v úplně v jiném vydání, než je teď. Ale nějakým způsobem to odstartovalo. A já jsem tenkrát vůbec nevěděla, kdyby co se děje, ale vždycky jsem šla do knihovny a řekla jsem si, nebo vlastně do knihkupectví a řekla jsem si, tak dobře, tak ať se mi to nějak doplní, co se mi teda vlastně děje, ať se mi ukáže nějaká knížka, kterou si mám přečíst, kde mám odpověď. A teď prostě nějaká knížka třeba trčela z regálu. Tak já jsem mu vytáhla, rozdělala jsem mu na nějaké straně, přečetla jsem si tam 1, 2 nějaké věty a úplně mi to zaklaplo do toho, co se mi děje, že jo, aha, tak jako jo. A to jsem si vždycky říkala, ty brďo, tak to bych chtěla taky předat lidem, aby vlastně, když se jim něco takového děje, aby v té knize našli třeba odpověď, nebo jim to zapadlo do té skládačky, že je to vlastně normální, nebo jestli jim tam něco doplnilo. A vždycky mě hodně bavily knihy, které byly z osobního života. Že tam byl ten prožitek, že prostě někdo tam popisoval, co se mu děje v osobním životě. A tím, jak tam v tom měl tu emoci a ten prožitek, tak mě to víc vtáhlo do děje a víc jsem to s tím člověkem prožívala, než kdyby někdo něco napsal jenom nějak tak teoreticky. Tak jsem si říkala, no to bude super, když to vlastně napíšu z toho života, jak se to dělo, tak to ty lidi tam jako vtáhne. No, tak jsem si psala občas nějaké poznámky, ale pak, jak jsem začala v roce 2013 dělat semináře, občas někde mluvit a hodně lidí mi psalo, tak já už jsem najednou neměla čas. Takže jsem více méně přestala tu knihu psát, jenom občas jsem si napsala nějakou poznámku. A když jsem se k tomu někdy vrátila, kdyby zpětně, tak jak se člověk vyvíjí, tak já už jsem moc nesouzněla s tím, co jsem tam tenkrát napsala. Takže jsem to pořád přepisovala. A měla jsem v tom hodně emoce ještě. Byly tam nějaké příběhy, které se mě ještě pořád dotýkaly. Když jsem to po sobě zpětně četla, tak jsem u toho brečela. A ono potom se to nějak tak naskládalo, jak byly ty nouzové stavy a podobně. Já jsem najednou, kdyby nemohla nebo ani nechtěla v té situaci dělat semináře, tak jsem najednou měla čas na to dopsat tu knihu. A ono se to fakt přesně prostě naskládalo v tu dobu, jak mělo, tak jsem to napsala. Protože když už jsem si po sobě četla to, co jsem si četla dřív a brečela jsem nad tím, tak teď, když jsem to četla, tak mi to přišlo, jak kdybych četla příběh někoho jiného. Úplně jako z nadhledu, vůbec jako se mě to nedotýkalo.
tak jsem si říkala, to je ono, teď tu knihu mám dopsat, protože kdybych ji dopsala v tom stavu, kdy tam ještě nemám jak kdyby tu pointu, poučení, když se v tom ještě jako prostě tam smíkám, tak by to nebylo ono, že musela jsem to jak kdyby dojet, mě tam i nějakou pointu nebo poučení z toho příběhu a pak jsem to mohla napsat. A já jsem se stejně ještě pak vracela, já jsem si říkala, dobře, tak zhruba půlku knihy mám napsanou, půlku dopíšu, ale když jsem se k tomu vracela, tak zase jsem zjistila, že skoro s ničím, co jsem tam napsala, už nesouzním. Tak jsem to začala promazávat. Jenomže to jsem zjistila, že bych musela smazat všechno. A pak jsem si říkala, no ale tak to bys vlastně mohla ale mazat pořád. A nikdy bys tu knihu nedopsala, protože pořád se vyvíjíš, pořád je to jinak. A co když zrovna teď tu knihu někdo potřebuje, protože se nachází tam, kde ty se nacházela někdy a zaklapne mu to. Takže prostě už to nebudu přepisovat, přepíšu jenom prostě to, co jako cítím a zbytek tak nechám. Takže se mi to podařilo, podařilo se mi najít vydavatele, podařilo se mi, že jsem byla šťastná, že to přesně v takové velikosti, v jaké to je, tak jsem si úplně přála, že to není moc tlustá ani moc hubená kniha, že má pevné desky, že má krásný obrázek a má to i prostě krásně ty kapitoly rozdělané, takže se to dobře čte, občas je tam nějaký obrázek. Tak to jsem za to ráda, že se mi to tak nějak jako povedlo. A víceméně se to povedlo, že to zase zaklaplo úplně přesně, jak mělo. Já jsem si původně myslela, tak já oslovím nějaké vydavatelství a teď si budu jako vybírat. Bylo to přesně naopak. V podstatě jsem si sedla a jenom s jedním vydavatelstvím, což bylo ale super, že kdybych si vybírala, tak třeba jako přestřelím. Ale tak, když prostě, jak kdyby to byl ten jeden, ještě prostě paní Kristýna Králová ve znamení lva, vlastně ta vedoucí toho vydavatelství nebo šéfka, tak by to prostě krásně zaklaplo a navíc je to slovenské vydavatelství, takže knihu jde koupit i na Slovensku. A jsou na ní krásné ohlasy, právě to, co jsem do toho chtěla dát, že ty lidi to prožívají, léčí je to, mají u toho taky i někdy třeba emoce, a něco jim tam i zaklapne do té skládačky, jsou tam prostě energie, které s nima pracují a mají to přečtené většinou za 2 dny, protože to nemůžou pustit z ruky, jak to chcou dočíst, takže to jsem ráda za to. Takže je to takový velký kus tvého života. A řekla bych, že ale jak kdyby uzavřená kapitola, že já jsem měla pocit, že jak jsem tu knihu dopsala, že jsem to úplně uzavřela a že já už v podstatě ani jako se nenořím už do těch minulých životů a tak, nebo já jsem se do ní nenořila vědomě ani předtím. To chodilo jak kdyby samo, jo. Ale jak kdybych úplně tím to uzavřela a teď půjdu někam a úplně jinama. A jak jsme se bavili na začátku toho vysílání, tak samozřejmě jako já pořád používám jméno Ivona Antali, ale nebo Antali, ono se to čte dlouze, ale čím dál víc inklinuju k tomu Ivona a k tomu, jak kdyby vyloženě hodně jako pozemském. Ivonko, jestli to nedá navadit, že takhle budu říkat. Ano, ano. Ivonko, v našem minulém rozhovoru jsme se bavili o tom, že přichází nová země, diamantové energie a tak podobně. Když se rozhlídneme kolem nás, prosím tě, kde je? Nevypadá to tak, že... Já se přiznám, že já sama prostě taky mám teď úplné prostě občas ponory. Ještě před tímto vysíláním jsme ani jedna nevěděli, jestli ho uskutečníme. Ale vypadá to, že dobrý. A ještě jsme se bavili o tom, že mi to přijde, jak kdyby to byla prostě, když jsme chodívali na táborech na stezka odvahy. Že jsme někde prostě v lese, někde nás prostě šupnou ve tmě, teď my jdeme po nějaké cestě, občas na nás někdo bafne z nikoho. Ale na druhou stranu je tam takové to, že když jsem tam šla prvně jako dítě někde, tak samozřejmě jsem se jako bála. Vůbec jsem nevěděla, kde ta cesta končí, jestli vůbec končí, za jak dlouho na ní dojdu, jestli vůbec jako tam dojdu, jestli třeba neodbočím špatně, nepůjdu někam jinam. To se taky stává, že se občas někdo někde ztratí. Ale potom vlastně, když tou stezkou odvahy dojdeš na ten konec, tak zjistíš, že to někde jako skončilo, že tam třeba dostaneš i nějakou odměnu, čokoládu, bombony, nebo se tam setkáš s těma dalšíma prostě, co to šli taky. Oslavíte to tam, většinou tam třeba byl nějaký táborák, nebo prostě tam se tančilo, zpívalo. A člověk už potom ví, že když na ten tábor, jako už tam samozřejmě nemusí nikdy jet, a když někdo tam třeba jede za rok, za 2, za 3, tak ty už potom víš, jak ta cesta je dlouhá, kde končí, že tam na tebe občas někdo bafne, ale že to dobře skončí. Tak teďka bych řekla, že jsme v takovém úplně jako hodně zuštěném, jak kdyby jsme tu stezku odvahy šli právě jako poprvé. Že ještě nevíme, kde je skama, co na nás prostě bafne,
kde to končí, kdy to končí, a přiznám se, že ani já moc nevím, protože oni se ty reality hodně prolínají v současné době. A o tom jsem právě chtěla mluvit, že my se nacházíme většinou spíš jak kdyby mezi světy. Ono, já jsem dřív hodně i na cestách k sobě jsem právě mluvila o multidimenzionalitě, už asi v roce 2017, nebo když jsem tam měla nějaký první rozhovor, kde jsem hodně vnímala tu multidimenzionalitu, jak kdyby spirála, kterou roztáhneš, a jsou tam různé prostě reality, a když se splaskne, tak ve své podstatě je to jedno a to samé, jen viděno na různých úrovních. A teď už jsem začala vnímat, jak kdyby se to dělo, ono se tako vždycky dělo všechno teď, ale čím dál víc vnímám všechno teď. Minulost, budoucnost, přítomnost, protože mi přijde, že jak kdyby čím blíž je člověk tomu zdroji, ať už jako zdroji vevnitř, nebo jak to říct, tak mu to fakt všechno jako splývá do jednoho bodu. Já jsem dřív právě vnímala ty různé minulé životy a tak, jak kdyby se mi to jako rozdělovalo trošku. Byla tak hvězdice, jak nějaké paprsky, kterýma přeblikávám. Tady je toto, chvíli jsem, tu chvíli vidím toto. Ale teď mám pocit, že je to fakt všechno v jednom bodě a je to náročné na fyzické tělo. Protože se divákům, a já se s tím hodně setkávám, může dít to, co se teď děje i mně. Že se mi hodně motá hlava, že mi učí v uších, že se mi občas rozmazává vidění a občas třeba nespím a podobně. Ono je to, samozřejmě, já jsem měla v prosinci narozeniny a to je vždycky takový obrovský přelom, takže je to jednak i tím, že vždycky, jak kdyby úplně něco umírá, něco nového se rodí. A v mém případě to vyloženě vypadá většinou jako fyzická smrt. A navíc jsem se teda dívala, že jdu dokonce jako letos do osobního, jako ročního čísla 11, což je mistrovské číslo do vlastního svého mistrovství. A první 3 měsíce, kterých se vlastně teďka ještě pořád nacházím, tak všechno umírá. Což bych řekla, že se i docela děje. Jednak jsou to samozřejmě takové ty postcovidové stavy, které se můžou dít, kdy ten vir opravdu může narušit prostě ušní nerv, oční nerv a různé nervy v těle, jako hodně v hlavě. Samozřejmě to jsou i třeba osobní věci, které si má člověk zpracovat, že třeba nemá v životě dostatek stability, opory, nemá rovnováhu, něco třeba špatně vidí, špatně slyší. To tam taky může být. Ale já, když jsem se jako přes toto všecko převibrovala, přes ty různé varianty a možnosti, které tam vlastně všechny jsou, tak jsem ale i viděla takovou tu variantu z toho pohledu nebo z nadhledu, že se vlastně prolínají ty světy a my se občas nacházíme mezi těmi světy. Že jak kdyby to staré už tam není, nové tam ještě není, a my tak mezi tím jako balancujeme. Občas se nám z toho zamotá hlava. Mně to někdy přijde jak na kolotočí, nebo v prostě v mrakodrapu, jak kdyby člověk rychle jezdil výtahem. Protože mám takový pocit, že někteří lidé žijí jak kdyby když to řeknu obrazně, v jednom energetickém domě někdo žije třeba celý život. Někdo se přestěhuje do nějakého jako jiného levelu. A někteří lidi žijou prostě v nějakém obrovském mrakodrapu, kde jezdí tím výtahem nahoru, dolů, všecko se jim tam prolíná, pak se možná někde zastaví a všechny ty patra se prolínou vlastně do jednoho. A ono to trvá, než to fyzické tělo vlastně se s tím jako srovná. A může se mu i dít, že má prostě výpadky paměti, mně se to děje velice často, že se mu rozmazává vidění, že prostě jak kdyby něco ještě nevidí a už to nevidí a teď se to jako prolíná, nedokážeš v tu chvíli zaostřit. A třeba za chvíli zas jo. To samé to pískání v uších, já tam mám prostě hodně silnou frekvenci, jak kdyby někdo prostě cinkl do nějaké diamantové ladičky, jo, tam takové pík, takový jako vysokofrekvenční tón, kde taky, když se podle mě pohybuješ mezi těma realitama, tak to občas může udělat. Mně to připadá něco podobného, ale daleko víc zesíleného, jako když se mi to děje, když přistávám s letadlem, nebo když prostě stoupá letadlo. A je tam vlastně změna tlaku, změna toho nahoru, dolů, nebo prostě změna toho, jak to letí. Tak tam jí mám v podstatě to samé, většina diváků asi taky, že má chvíli zalehlé uši, nebo je bolí ušní bubínky, bolí je hlava, nebo jim píská v uších. A ono to za chvíli třeba jako přejde, až už je na té zemi a sladí se to. No, ale když se teďka pohybuje mezi těmi světy, nebo prostě se mu to prolíná, tak je to častějc. A není to zas až tak jako někdy příjemné, když opravdu je to jako dlouho.
Ale je potřeba se prostě to nechat tím tělem protéct a já vnímám, že se to časem prostě srovná, jakmile to fyzické tělo si na ty nové energie zvykne. A tam mi teda potom hodně pomáhá, což diváci taky určitě ví a dělají, chodit do přírody, protože ty elementy, příroda, stromy, to člověka nabíjí, sluníčko, sluneční svit, vitamin D, krystaly. Já jsem tady i nějaké vzala, že se mě teďka na to nedávno někdo ptal, tak tady mám třeba morion, takový obrovský, že když jako, jak kdyby chci něco pustit nebo do něčeho odvést, tak používám třeba černé turmalíny nebo ty moriony, což je vlastně odrůda křemene, že ze začátku, jako kdyby první je křišťál, ten je průhledný, pak je citrín, ten je žlutý, záhněda je hnědá a morion je až téměř jako neprůhledný. Tak ten může uzemnit, ale i jako vtáhnout něco. Pak hodně, myslím si, že u hodně lidí jsou oblíbené ametisty a takový jako fialový plamen doslova. Tak to si můžou představovat úplně jak v nich plápola i okolo nich, nebo i třeba diamantové plameny nebo jakékoliv, které přeměňují, transformují. A s nějakými krystaly se můžou i jak kdyby obklopovat a nabíjet se jimi, třeba křišťály, anebo žluté kalcity a takové žluté, oranžové, mám tady krystaly, které zase jako dodávají tu energii. A samozřejmě voda, vana ze solí, kde taky ta sůl, jednak něco tak jak v moři, odvede a jednak vás nabije, můžou diváci používat jakoukoliv sůl, která jim dělá dobře, ať už epsonskou, himalajskou, mořskou. Takže to je taky důležité. Bylinky a dělat si čas na sebe. Tak už zapálit si svíčku, dát si nějaký čajík a vůbec jako nikam nespěchat. Já teď v podstatě asi 3 měsíce téměř nic nedělám, protože mi to ani nejde, ale cítím, že prostě potřebuji se věnovat sobě, tomu fyzickému tělu, aby to zvládlo. Pomoct mu u toho, pročistit ho. Ono i, když to tak vezmu, tak i věci, které se většinou dějou energeticky, emocionálně, tak jak kdyby to poslední, čím vlastně projdou, je fyzické tělo. Takže člověk by si mohl říct, že, jako, jo, že už je to jak kdyby ta poslední fáze a jen to nechat prostě proplout. Ale samozřejmě já dostávám prostě nějaké stavy občas i téměř paniky, jo, že se něco děje, což se jinému může taky dít a je to lidské, je to v pořádku, nejsme roboti, máme emoce. Určitě si zajděte k lékaři, když máte nějaké problémy, já to taky tak dělám. A když to vyloučí všechny, že nic nenajdou, že tak pak se nad tím člověk teprve zamyslí, protože může tam samozřejmě i něco být opravdu fyzicky. A zase nemusíme si za každou cenu pořád myslet, že všechno je příznak transformace. Ale opravdu se i jako jít k tomu lékaři a zjistit, jestli teda opravdu jo nebo ne. A pak se věnovat sobě a tomu, aby člověk byl v pohodě. A pak teprve uvidíme, co přijde. Ty jsi skvělá, ty jsi automaticky odpověděla na otázku, kterou jsem se chtěla zeptat, takže takhle je to skvělý, super. No a teď bych se chtěla dostat, kam směřujeme. Jestli máš nějaké informace, nebo jestli už to bylo řečeno, co nás čeká. Teď je to fakt náročná cesta. Je to ta uzonka stezka mezi kamenitá a kopcovitá. Já úplně vidím tu stezku odvahy. Jako. Jo. Jsem někde. No, je ale... to úplně... Namotivuj nás, prosím tě, co nás tam čeká. Já vím, že jsi říká táboráček, ale tak něco prostě. Přesně jak říkáš, táboráček, odměna tam může být, ale stejně tak, jak jsme se bavili vlastně přes vysíláním, že to máme obě dvě stejně a já si myslím, že to má teď prostě hromada lidí, že jsme v takovém tom stavu, nevím. Že jak se těch světů prolíná moc, a ještě se opravdu jako neví, který. Ono je to stejně všechno o nás, čemu my dáme pozornost a právě proto si bych řekla, že je teďka nejdůležitější věnovat se sám sobě, dát sám sebe do pořádku, do klidu a ono se to pak někde jako odrazí. Ale samozřejmě lekce se to řekne, hůř udělá. To já sama vím a diváci to určitě ví taky, že když je vám špatně a ještě máte nějaké fyzické problémy, tak jako být jako v pohodě a klidný, to jako moc nejde. Takže aspoň se jako tak fakt uvnitřnit a obklopovat se i třeba květinama, těma krystalama
a klidně si to i dovolit, prostě nevím. Já prostě nevím. Já to mám přesně tak, jak jsme se bavili před vysíláním, že já ani nevím, jestli budu pokračovat v tom, co dělám, jestli prostě nepůjdu někde do fabriky nebo prodávat do obchodu nebo vařit někde kávičku, aspoň třeba brigádně. Že opravdu je to takové, že se to všechno mění. Že se třeba mění i ti přátelé kolem nás, nebo mění se, že se budeme někde stěhovat, bydlení, partneři, třeba i zaměstnání, ale spousta z nás je ještě v takové té fázi, kdy jako neví, kdy třeba mají nějaké střípky, asi jo, asi bych se třeba měla přestěhovat, nebo bych jako měla změnit tu práci, ale pořád ještě nevím jako kam, nebo nevím co. A já bych řekla, že teďka prostě v pořádku, že my jsme jak kdyby mezi světy. Že ještě to staré nevidíme, nové už nevidíme, což se teda mám pocit říkala už minule, ale že ono to prostě pořád ještě jsme v té fázi, že se to ještě neposkládalo, ale na druhou stranu nevidím to nějak úplně jako brutální, že prostě jako když se teď dějí nějaké události, tak samozřejmě zase to vytahuje velké množství strachu u lidí, ale necítím to nějak, jo, že by to měla být nějaká úplná jako celosvětová katastrofa. Nějakým způsobem jsem v tomto směru klidná. Ale je fakt, že ono vlastně nás to teďka trénuje, já nevím, 2-3 roky. A na druhou stranu, že kdo to má vydržet. Že ze začátku to byly stresy, jako jo, prostě nás tady masírovali média, politici, strach o život, o to, že někoho nakazím, o prostě o blízké a já nevím, co všechno. To už, a rozdělování hlavně na ty tábory, kde ty lidi šli mezi proti sobě. A to už moc neúčinkovalo, tak teď zase jako nový další level, teď zase mají lidi strachy, někteří třeba jo, z války, z nějakého prostě atomového útoku a zase vlastně jak kdyby i ze smrti. Takže řekla bych, že ty lidi, na které jak kdyby nepůsobila ta první vlna, tak jim to teďka vytahuje ty strachy, ta druhá vlna. A pak si myslím, že přijde a ona už asi i přechází i další vlna, kdy vlastně to bude takové to jako finanční, jestli já to zvládnu, já mám hypotéku, nebo jsem bez práce, teď bude všechno drahé, jo. Že opravdu nás to masíruje ze všech světových stran. A mě tak docela uklidnilo, když mi nedávno, já jsem taky v nějakém videu řekla kamarádka, nejsi v tom sama, jsme v tom vlastně všichni. A to je takové uklidnění, taková podpora, že prostě někdy si člověk řekne, že ježiš, já tady blázním, nebo já nevím, co budu dělat, nebo jo, že prostě takové to uklidnění, že děje se to většině lidí, ne-li všem, a že jsme vlastně všichni společně na jedné lodi a že bychom se měli podporovat a i mě takový soucit k tomu dalšímu, že třeba nevíme, co on prožívá, proč zrovna každý má ty strachy někde jinde, že? Tak taková ta lidskost a taky i víra v to, že všechno jako dobře dopadne. To bych řekla, že jsme zkoušení úplně maximálně. Já mám pocit u mě, ale i myslím si, že se to děje i divákům. Jak kdyby ten člověk v podstatě o všechno přišel. Že my můžete v jeden okamžik, nebo skoro o všechno, přijít třeba o práci, o bydlení, nebo o zdraví, o přátele, nebo já nevím, o dary, o schopnosti. A teď jako, a co uděláš? Zachováš si tu víru, anebo spanikaříš a prostě jo, spadneš do nějaké role oběti, strachu. Samozřejmě to se může taky dít, mně se to samozřejmě taky děje. A nejsem úplně jako, že bych byla furt happy. Taky padám do těchto stavů, jo, je to normální. Ale důležité je se pak zvednout, no. Prostě neplácat se v tom non-stop. A ještě mi teďka napadlo, že jsem vlastně nedávno, jak jsem si vytáhla ty karty, to bylo shodou okolností fakt zajímavé, že jsem si vytáhla dva různé balíčky od dvou různých autorů knížek. A v obou dvou byla prostě karta mezi světy, kterou jsem si zrovna vytáhla. Že? A tak jsem se dívala, co je vlastně na nich jako za obrázek. A to mi přišlo taky zajímavé, že na jedné té kartě byl plameňák, jako znamenala mezi světy, a na té druhé byla želva. A taky to znamenalo mezi světy. A já jsem si říkala, to jsou vlastně mezi světy. To jsou obě jako zvířata, které jsou částečně ve vodě a částečně můžou být i jako na vzduchu, nebo vlastně, jo, že želva je většinou ve vodě, ale vyleze občas i na ten břeh, tam naklade nějaké ty vajíčka a zase jde do vody. Ten plameňák stojí jednou nohou ve vodě, jednou nahoře, ale taky třeba chodí i úplně ven. Že vlastně jsou mezi těmi světy, vyrovnává se to tam a oni se vlastně učí, nebo je to pro ně už přirozené. Být mezi těmi světy. A je v tom taky určitá dávka vlastně odvahy,
že ta želva třeba úplně jako neví, že nebo tak, ale ona se řídí tou intuicí, že jde na ten břeh, naklade tam ty vajíčka, automaticky to dělá nějak, nebo tou duší propojení s tím duchem a zase jde zpátky a je v tom určitá odvaha, ale vlastně všechno to dobře dopadne a je tam hodně i ta energie té vody, že vlastně mezi světy, že i ta želva, i ten plameňák, když je částečně v té vodě. A to jsou hlavně ty emoce, které si myslím, že hodně proudí, ale zároveň ta voda i hodně očišťuje a může nám jako v tuto dobu pomáhat. Jak ty vany, tak ty sprchy. Prostě samozřejmě moře značka ideál. Jako nechat se i tou vodou pročišťovat. Tak to mě tak jako napadlo s těmi zvířátky na těch kartách. To je úplně skvělý příklad, protože to navazuje i na to, my jsme se před vysíláním bavili, že nevíme, jestli je rozumný v tomhletom rozpoložení vůbec natáčet. Tak jsme si vlastně uvědomili, že naštěstí to rozumný být nemusí, ale ano, ano. Že vlastně to bude vedený tou vodou, tou intuicí, tím citem. Ano, že hlava si říká, jej, dali, mě se dneska motá hlava, nebo mám úplný výpadek, nevím, co budu říkat, ale prostě tak to zkusím, no. A buď to vyjde, nebo to nevyjde. Nic se nestane, když to nevyjde. Jako, jo, že trochu i asi máme riskovat. No. A nebo řídit se přesně, jak říkáš, tím srdcem a tou intuicí, že prostě jdu do toho, uvidím. Ivanko, tvoje slova fakt hřejou na srdíčku a myslím si, že inspirujou jak mě, se přiznám, tak i spoustu diváků budou inspirovat. Máš tam na závěr, jako rozloučení s diváky, nějaký vzkaz od tebe nebo ze zhora nebo nějakou krátkou meditaci? Ještě mi tak napadlo, jak se tak dívám na ty svoje tady korálky, že o to jsme se taky bavili, že mám takový pocit prostě, jak kdyby to tělo bylo z nějakých korálků a teď ty korálky se všechny vysypaly. Že prostě, a teď jako některé se už někde zakotoulají, třeba prostě i do země spadnou, do vody nebo někam. Takové ty korálky, které už jako nepotřebuješ. A teď se začínají sypat ty nové někde prostě z vrchu a zaplňují ty dírky. Takže to mě tak jako přišlo, že mám ještě říct, když jsem se dívala na ten náhrdelník. A pak mě přijde důležité ještě, že teď se vlastně blíží i rovnodennost, nebo možná se to bude vysílat až po rovnodennosti, kde je jako docela logické, že se všechno dostává do té rovnováhy. Takže nám to může všechno ještě zesilovat. Takové to pocit, jak když jezdíš tím výtahem, že nám může být nevolno od žaludku, z někoho může jít něco ven vrchem, z někoho spodem. Můžeme být jak na kolotoči, prostě, jo, že se to začíná trošku zarovnávat, všechno kolem té rovnodennosti, jako vždycky. Že to jsou určité prostě slunovrat, rovnodennost, takové etapy. A pak mi tam ještě hodně přicházelo zapojit nebo vzpomenout si na ty i samoozdravné procesy svého těla. Že máme nějakou, jak kdyby, kosmickou bytost nebo galaktickou bytost ducha, nebo jak si to nazvete, který má takovou tu božskou předlohu. A spojit se s tou božskou předlohou, prostě vnímat ji v sobě, která dokáže to tělo regenerovat, obnovovat a prostě si to uvědomovat, jak se to přeskládává a že se to vlastně přeskládává jako k tomu, aby z toho vznikla vlastně ta božská esence. Takže když se nám občas něco děje, tak ano, samozřejmě běžte k tomu lékaři, já to taky dělám, ale i nepanika říct, že to vlastně v pořádku, i když jako s panikaři taky na chvíli jako je v pořádku, protože aspoň se dostanou ven nějaké emoce. A uvědomit si i, že máme různé léčivé zásobníky, jak kdyby nad sebou, v sobě i pod sebou a napojit se na léčivné zásobníky vesmíru, země a své bytosti a prostě propojit to a nechat to prostě tryskat a dát tomu tu důvěru, že to prostě dobře dopadne. A že vlastně všechno, jak v nás se vlastně uzdraví, přeskládá, obnoví, zregeneruje, tak se to pak projeví venku. I když samozřejmě nikdo neví, ani já, jak dlouho to bude trvat. To totiž záleží na nás, na každém jednom z nás. A samozřejmě ono jako předtím, než se něco jak kdyby změní, tak vzniká ještě větší chaos. Nebo aspoň my máme ten pocit toho chaosu a že všecko je špatně, protože ono to zesiluje, aby se to mohlo překlopit. A jinak ještě k té meditaci, teď necítím, že bych přímo tady měla udělat meditaci, ale nedávno jsem na svůj YouTube nahrala kdyby s takovou Kaťučkou starší meditaci k rovnodennosti, která se dá použít kdykoliv a i vlastně můžu lidem v krátkosti říct,
mně se když si ukázal takový obraz, jak vlastně to staré pustit a nové uvidět, že se blížím k takové propasti, i když možná jsem tu meditaci dávala i minule, už ani nevím. A přes tu propast je most a pod tím je řeka. A člověk vchází na ten most a všecko z něho padá do té řeky a ta voda to buď odnáší, anebo to prostě hluboko zůstane na dně a za vámi se ten most drolí a když přejdete na ten druhý břeh, tak ten most už tam není. A vy už se jako nemůžete vrátit k tomu starému a zpátky, ale jdete už tou novou krajinou a vnímáte si, co tam je, jak to voní, a jaký jsou tam lidé, jaké jsou tam květiny. A vlastně čerpáte do sebe to nové. Můžete si i představit, že procházíte nějakými bránami nebo otvíráte dveře. Třeba jedny a někdo třeba 100 dveří. Máš tam ještě něco, co bys si chtěla sdělit, abych tě zbytečně... Asi už ne. Zkrátila. Já bych řekla, že to kolikrát, jak jsme se bavili, prostě stačí být kratší verze, ale to, co tam má být, to prostě zaklapne a předá se. Ivanko, děkujeme za krásná, milá slova. Doufám, že všem pomůžou a budeme se těšit zase příště naslyšenou. Taky děkuju. Ahoj.